Závodníci na místa, připravte se. Pozor! A máme odstartováno, uniky se samozřejmě autočí, takže i vy dává koš, krásný koš, nabíračka, podání druhý gry, Pavli bude tlačit vodu do středu, Jirka na svém místě, ale taktéž a bude rozhodovat levá proudařka, která ztrácí hadici a nemá napojenou proudnici, bohužel rozhoduje levá proudařka, pravá je na místě a my zapisujeme podle všeho neplatný pokus pro tým Unitice, který...